Vítejte u 14. videokástu. Dnes se vám hlásíme z Popo Cafe Petl Michalská. Můžete se těšit na zajímavé věci ze života, tak pojďte za mnou. Jelikož mi Tomáš onemocněl, tak dnešek, aspoň teda úvod, budu uvádět já sám. Tím pádem, že tady není, tak mi věnoval post vrchního opilce a stanu se teda vaší pokusnou opicí. Sa pohltí démon alkoholu a každé dievča v okruhu 5 km sa mu bude zdať strašne príťažlivé. Tak my sa pozrieme na jednu z dievčenských aplikácií. Rozhozie dali samozrejme aj pre pánov, ale táto aplikácia ma zaujala hlavne kvôli tomu, že ju rada využívam. Predstavte si klasický babský večer, víno, drby o chlapoch a dobré jedlo. Aplikácia je v podstate veľmi jednoduchá a to do takej miery, že by ju pochopil aj Lukáš v stave, v akom ho o chvíľku uvidíte. Proste aplikáciu spustíte a máte na výber buď z vašeho okolia, GPS-ka si vás nájde, alebo zadáte priamo adresu. V Prahe to funguje v pohode, ale v menších mestách táto aplikácia jemne zlyháva. Občas tiež nesedia ceny, ale suma sumárum, ak ste z Prahy, Ostravy či Brna, tak vám aplikácia veľmi dobre poslúži. Ja sa s vami lúčim a zase na budúce. Jak už jsem slíbil, tak se teď ponořím do světa pro mě zcela neznámého, do světa alkoholu. Mám tady dva pomocníky, iPhone a alkohol tester. Takže si nyní začnu zabíjet svoje mozkové buňky a dosluhující játra alkoholem. Uvidíme, co z toho vzejde. Testovali jsme pro vás několik aplikací, které se zabývají měřením alkoholu v těle, ale jenom jedna z nich opravdu stojí za řeč. Je to Alkohol Tester Bug. Hned na úvodu se vás Alkohol Tester Bug zeptá na vaše pohlaví, které byste měli zadat správně. U Tomáše těžko říct, je to muž. Poté zadáte svoji mužší váhu, a což je taky velice důležité, takže se pokoušejte to zadat přesně, tu vaší váhu, a přesunete se vlastně do takové hezké designové místnosti, která se dělí na dvě lišty. Graficky je tento program určitě ze všech nejpovedenější, ze všech těchto alkoholotestových programů. A funguje to tak, že vezmete nápoj, který jste pili v určitou dobu a přesunete ho dolů do lišty s časem, proto když jste to pili. Vlastně co se týče databáze piv, tak to není až tak rozsáhlé, ale míchané drinky a lihoviny, ty jsou v pohodě. Panáky jsou tam všechny známé, stejně jako míchané nápoje. A potom už dáte jenom calculate a vypočítáte, kolik toho v sobě máte. Je to nejpřesnější z těch programů ve srovnání s tím naším digitálním alkohol testerem.
pokud budete chtít otravovat lidi na Facebooku tím, kolik jste toho vypili, tak můžete. Myslím, že tento program za 20 korun určitě Bátě stačí. Vítejte v Tomášově skromné kuchyni. Pití už máme vyřešené a teď si společně trošku zavaříme. To byste nečekali, kam až se pryštěm dostanete, co? Jestli máte chuť vařit podle světoznámého šéfkuchaře Jamieho Olivera, tak máte na výběr z těchto dvou aplikací. Buď to Jamie's Recipes, které máte zadarmo tu aplikaci a pak si další přikupujete, a nebo 20 Minutes Meals, která stojí necelých 6 euro a Jamie vás naučí vařit rychlá jídla v krátkém čase. Což je pro nás chlapi ideální, že jo? Tak Tomáši, co si dneska uvaříme? Dneska si uděláme jednoduchý recept s těstovinami. A co na to budeme potřebovat? Jedny žampiony, trochu slaniny, jednu cibuli, smetanu na vaření a těstoviny. Tak se do toho pustíme, ne? Pustíme se do toho. Tak nejdřív si nakrájíme pár žampionů. Ukaž se mi směje pořád. Takže na půlku. A pak už jenom jedem na plátky. O. Úžasné. Viď? Jsem se tě smál, protože jsem nevěřil v tvé schopnosti, ale vidím, že jsou na značné úrovni. Mám říct něco jako, a co dál, Tomáši? Co řekni? Tak jo. A co dál, Tomáši, co se bude dít dál? Tak, teďka slaninu na kostičky. Můžeme si ji klidně takhle přeložit. O. Pěkně nakrájet. Že to vezmem takhle. Očí to máme mít. Samozřejmě. Tak. A jako další si nakrájíme cibuli. Jak se krájí cibule? Já vám ukážu takový trik. Nejdřív samozřejmě krojíme ty konce. To je vlastně základ celého vaření, že? Přesně tak. I Jamie Oliver, myslím, že umí krájet cibuli. A teďka ta cibule, takhle se strašně špatně loupe, jo. Hrozně blbě. Když ji takhle rozpolíme, tak ji můžeme krásně slíknout takhle celou. No a pak už samozřejmě jenom teda krájíme. Na rozpálenou pánev si přidáte anglickou slaninu, která vám hezky pustí tuk. Samozřejmě musíte dát pozor, aby se vám nepřipálila hned, bezprostředně potom. Až vám pustí trošku tuku, tak tam přidáte cibuli, kterou ho smahnete do slatova. Přidáme cibuli. Potom, co osmahnete slaninku a cibuli, přidáte žampiony. Také krátce osmahnete a potom přidáte smetanu. Přidáte smetanu, stáhnete trošku teplotu. Necháte to jenom tak minutu dvě povařit v té smetaně a potom už máte hotovo. Mezitím, co jste vařili tuto omáčku, tak jste si samozřejmě dali vařit těstoviny do oslené vody. Tak a máme uvařeno. Já myslím, že Jamie by to určitě nezvládl líp. Určitě ne. Že to i vypadá skvěle. Tak a teďka teda pozveme nějakého nezávislého porodce, kterým je? Mirka. Pojď ochutnat. No. Vyzerá to teda úžasně. Máš hezký tričko třeba. Děkujem. Pěkný. Nové. No. Chvíle napětí. Chutná jí to, chutná mu, že jo? Vynikajúce, ale pro jistotu na budúce varím já. V poslední době se toho stalo opravdu hodně. A takže nesmíme opomenout poslední keynote, která se konala 4. října. Kdo čekal nějakou aktualizaci iPodu, tak byl určitě zklamán, protože ničemu takovému nedošlo. A iPhone 4S byl představen, ale taky budí rozporuplné reakce. Navzdory tomu se ho prodalo více jak 1 milion kusů. No, Apple prostě umí. No, iPhone je vyprodaný, ale co iPod? iPod Nano prošel teda aktualizací. Dokonce na keynote oznámili v Americe, že bude za zlevněnou cenu. To teda nevím, jak bude u nás. Uvidíme. Ale aktualizace obsahovala vlastně vylepšení uživatelského prostředí a taky vylepšený firmware. A
No, ještě potom určitě musíme říct, že iPod Nano, ta nová verze, úplně ten nový firmware, tak Kuba na Apple ještě o tom připravuje článek. Doufám, že v tuhle tu chvíli ten článek už nějak vychází, když to točíme. A určitě. Určitě, a doufám, že jo, Kuba je poctivý. A co se týče designu toho iPhone 4S, tak zůstal v podstatě stejný. A já jsem tomu rád, protože mě se strašně dobře drží ta čtyřka, kterou mám. 3,5 palcový displej, to si myslím, že je úplně dostačující. Naprosto fantastické. Jako úplně super. Apple se nenechal strhnout Samsungem nebo HTCčkem, který zvětšují displeje pořád. Takže myslím si, že jako to je fajn. To samozřejmě není všechno, že jo? iPhone 4S obsahuje dvojjádrový procesor, 7x rychlejší grafický chip, což už je docela mazec. Což je pecka. Jediné, co se teda zachovalo, je RAM. Paměť, to je stále 512 MB a díky tomu je vlastně iPhone 4S nejrychlejším mobilem na současném trhu. Podle posledních benchmarků tak ukazují, že opravdu 4S je nejrychlejší. Samsung Galaxy S2 se může jí zahrabat. Takový Usain Bolt vlastně mezi telefonama, že jo? Dá se to tak říct. Kdy pan, který běhá, co rychle. Mám si vzít dnes deštník? Please speak English, Franci und Deutsch. Vidíte, Siri bohužel neumí česky a prozatím jsou k dispozici jenom tři jazyky, a to angličtina, němčina, francouzština. Please speak English, Franci und Deutsch. Slyšíte? A takže možná za několik let se dočkáme i češtiny. Doufáme, že se vám náš netradiční videokast líbil. A na co se můžeme, Tomáši, těšit za 14 dní zase v dalším videokastu? Tak určitě na další videokast, poskvapivě. Samozřejmě. A potom budeme pořádat takovou akci v baru Popo Café Petl Michalské. Budou tam soutěže, bude s náma sranda snad, ale... A holky tam budou. Holky tam budou taky, budou tam i kluci. Určitě zajímavý bude, že se bude soutěžit o nějaký pěkný Apple produkt. A nepůjde o žádný kabel. Rozhodně ne. A jinak můžete se těšit na recenzi iPhone 4S ještě před oficiálním datem prodeje v České republice, což je 28. října. Budeme ho mít k recenzi. Tak se zatím mějte. Ahoj. Čau.